Kozy, pojď sem. Strhni ty novity z toho, ty igelity, dej to do hajzu. Tady ten igelit. Zase dali nový auto. Máme úplně nový auto. Včera si mě pozvali dnes, přinesem si svoji hlavu a v ní díru. Kobylí žena se vyptává, nemám míru. Já se otráveně drbu ve svinkýru. Televizi Brno dělá sama. Jo kámo, to je ono. Kolik to stálo, Kozy? Kolik to stálo? 3 000 dolarů. Tak písu.